Ne, teď jsem to neslyšel, jestli to bouchlo a zabilo jí to, či co? Nezabilo. Nevadí. Tak, ale to teďka tam zařvala, takže teď už by mohla i zařvat normálně. Nezařvala úplně. Jenom zařvala. Ale ne úplně, asi se v tom ztrácíte, co dámy a páni. Jo, ale tady už jedem nahoru. Počkej. Ještě si tam v klidu tancuj si tam, chod si tam na místě, já si zkusím vypnout. Ačkoliv s tímhle samopákem to bude fakticky nadlidský úkol, ale dobrý, už jsem ho vypnul, výborně. Tak, a teďka ještě nejdu sem. Já se sem vrátím asi za chvilku ještě. Ačkoliv asi to bude asi okamžitě. Protože tady jenom pozbírávat, teď vlastně nelze nic jiného dělat už, myslím, takže tak bude, tady vlastně ještě ten, tady si můžeme nakoupit, no jo, jsem to zapomněl. Možná bych si mohl trošku dovybavit, jakože do toho máš nějaký ty nábojnice, jakmile, že jo. Prostě co peníze dovolí. Počkej, výplň to nechcem, modifikace taky ne, MO. Tak, počkej, bullets to jsou, já nevím, bullets, jestli to jsou jenom do pistolky, což by teoreticky. Jo, jsou to oni. Takhle nakoupíme trochu, vykoupíme je to tam. Tak. HMG, kalibr, to by mohlo být taky ono, tady to ne. Jo, výborně, to doplníme. Tak, dokoupíme si tadyhle... jacket. Tak málo, jo, mám si to dal po 50, k sakru. Tak, leg armor. Jo, už jsem bez peněz, no tak nic, tak už tady nic nevyřešíme. Ne, jak to stačí asi, takhle to asi bude snad stačit. Na ty Kingpinovou gorilky a na samotného Kingpina, uvidíme. Já teda doufám, že se tady ještě najdeme nějakého toho typka, protože jak říkám, fakticky se tady bude hodit. Vím, že jsem tam byl proti němu se dvěma typkama. Takže snad i ty dva typky pak tam ještě seženem, no. Jako, vůbec bych se tomu nebránil. Tak pojďme. Vítečně, a jdem nahoru. Ne, vlastně dolů, promiň, viď. Tak jdem dolů. Tak tady bude ještě jedna část tady bude. Ještě jedna část městečka a pak teprve půjdeme za panem Kingpinem. Se to s ním vyřídit. Jo, jasně, teďka jsme tadyhle. No jo. Tady v těch dalších... těchto... tunelech, můžeme to tak nazvat. Já půjdu sem, to tady myslím, že bude jeden baklažán, který by měl být v pohodě, že jo? Ne, než tady jsou všechny ty baklažáni, to nejsou v pohodě. Tak, no výtečně, ale tady ten čoul, a ten myslím, že s námi nepůjde, že? Ten ke mně nepůjde. Jo, půjde? No tak super, tak možná to bylo předtím tím, že jsem tady měl já vlastně, tady jsem měl ty dva, že jo? Takže se nemohl připojit, protože by jich bylo moc, nebo já nevím, asi. Tak tohle jsme si pěkně vybufetili, jako správný bufetáci penízky, jo. A já teď nevím, jestli asi než půjdeme ještě sem to se podívat, porozhlédnout. Teď vlastně byla takhle ta cesta tady, že jo. Když si myslím, že tohle není ta správná. Počkej, tady to je zavřené nebo není? Já myslím, že to dokonce zavřené je. Dobrý. A tamhle to, myslím, že se nebudu muset jít, že jo. Jako pak zpětně asi, ale uvidíme. Teďka to každopádně přístupné není, je to zaužené. Čekej, Elko? Jo. Ne. O tomhle jsem, abych se přiznal, nevěděl. Ale už o tom vím. A víte o tom i vy. Takže dobrý. Ono to tam nebylo nějak zázračné, no ale... vlastně doplnil jsem si jenom zdravíčko, že jo, takže jako proč ne, zase na druhou stranu, proč ne. Tak pojď kámo, pojď. Jdeme se teda podívat tamhle nahoru, do města. A budem trochu tam, myslím, že ještě chvilku asi tam vybijem, snad nějaký 2-3 baklažání. A pak půjdem do toho domu, kde budem taky muset samozřejmě vybít. Jo počkej, tak teď to ne, to bude taky ještě nadlouho, tak to je nic, to si ještě, to jsme ještě daleko, ještě předbíhám. Ještě nedočkavě předbíhám, no. Výborně, děkuji ti kámo, že jsi ho zabil. Ty jsou celkem bohatí, jo. Fakticky dost, celkem dost. Tak jsem to nalze, že jo, jít. Jsem taky, myslím, že půjdem až pak déle.
Tak tady si zase vezmeme lékárničku, takhle. Počkej, tady bývala lékárnička. Tak není no. Tak promiň, viď, tak není no. Se to asi změnilo za tu dobu, co jsem to nehrál. Což není tak dlouho, jak jsem říkal, no na to jsem zapomněl, promiň, promiň, kámo, na to jsem zapomněl. Ty kámo, ty tady budeš zase stát, protože se tady, chci krásně všechno vyzbírat a ty mi tady v tom nebudeš bránit, ty jo. Je krásně zbrojnici. Počkej, jo, takhle, výborně. Tak, výborně, no tady to zase budu pěkně nahem stanej, no pěkně. Výborně. No tak, že to pozvám takhle, hele, granátomet, tak, super, šebedínku, výborně, to už nepotřebujeme, nevadí. Sem se pak ještě vrátíme, když budeme ještě potřebovat dovyzbrojit, myslím, že se sem dokonce i budeme vracet, ještě tudy má, takže by to neměl být problém, takže takhle téčko a pojď. Pojď baklí. Možná, ne, nemusí nemá to máše, tak těchám se takhle nahoru. A pojď. A tadyhle, jestli teďka, jo, tady je Ďouka. Ukaz brokovnicí, jasně, klasika. Tak, výborně. Jeden doláček, no to jsi teda bohatá, Ďouko. Tak, tady, jo, tady otevřeně, výborně, to se pak podíváme. Každopádně do tyhle budky nechoďte, jo, tam to vždycky zazvoní a vybuchne, jo, tak bacha na to. Nevím, co to má za smysl, ale je to tak. Jo, tady musíme sehnat ještě tu, tady budeme muset ještě sehnat kombinaci k tomu. Ten kód, takže musíme jít teďka asi nahoru, že jo, a tady to pak někdy seženeme nějako. Pojď, kámo, pojď. Jo, tady jsme teďka nahoře, takhle, jasný. A tadyhle. Tadyhle to zase jdeme, počkej, tady bude. Může být výtah, ne? Jo, počkej, výtah je tadyhle, jasně. To bylo teďka trochu zbytečné, absolutně zbytečné. Tak počkej, jak pojď, Jan, tady možná nezůstane, protože teďka je asi v háji. On když to pojede nahoru, jako to vypne. Pojď sem. Blbečku. Ono to asi vypne, že ono tam rozprskne nahoře, že jo, když ten výtah pojede, ne? Nebo tam, než by tam měl ještě nějaký prostor. Se kterým by se popral. Každopádně, já teda musím ještě jít sem, to nejživ. Tady vlastně nic není, jasně. A tadyhle. Tím, tady je zase nějaký ten bar, že další, jo. Jo. No tak jo, já to tím schovám. Co děláš? Tak ano, prokecneme ho zase, zaplatíme mu, ať se můžeme jít. Ty vole, proč vytahuje furt tu zbraň, blbec? Či... Jo, už mi to řekl, dobrý. To nějak ani nevšimnul. Tak jo, a teď budem... Si tady myslím, že moc... Nějaký ty jantaři, ne, navolit. Jo, tamhle je tam místnost ještě. Na tohle jsem tady vždycky nevěděl, já jsem vždycky hledal tu, prostě co tady mám dělat, jo, pak jsem zjistil, že tady je místnost ještě, no, a tam je celkem taková nenápadná, můžu li říci. Na ty tady nic nedají, že mi nic neřeknou, nic nedají, nic nepovinčují. Takže musím jít strach sem to, protože tady budou někde hajzlíky, ne? Asi ne, ahoj. Nic, dobře. Dobře, ne? Hele, to je otevřené, výborně. Tady počkej, tadyhle, to je tadyhle u těch dveří, kde... Kde jsem měl vyjít před tím, čau, ty jsi, ty, tebe můžu najmout, víš? Jak to, ale předtím jsem tě najmul, ne? Tohle by tak mělo být, ne, že vylezu tam venku. Jo, to je tadyhle, jasný, dobrý, tak to nic, za to se raz vrátíme. Tak, a musíme teda jít ještě do těch dalších místností, tadyhle z těch. Tadyhle z těch prostě místností, jo počkej, jo, to je správně, tak. A teď jsem to, tak, teď by měly být ty dva baklažany, který si budou moc najmout, ne? Čau. No, taky nic, jo? Tak počkej. A teď zase mají karty, jasně, no, pěkný. Ale dámy a páni, teďka jsem tady trošku, zase trošku nějako...
Ne. Tak nic. A to je vážně zavřený, jo. Je no. Ty jste mi dal taky úkoly, ne? Já nevím, já se teda vladím zpět ještě. Uvidíme. Uvidíme, co s tím vymyslím. Já, jo, počkej, Ečko. Tak. Bakařenko kamuše na vitro vyléčen. A musím to z toho nějak teda mu pomoct s tom ze zhora. Ale já teď musím taky hlavně potřebovat pomoct teďka asi já, protože... Trošku nemám šajnýř. Je tady furt, bakalářan je. Ježíš, já jsem nechtěl spadnout, já jsem to chtěl nějak trochu po to potěuchnout. Pojď. Tyhle, já nevím, já ho nechci dát ten výtah, protože... Za prvý to nepotřebuju. A za druhý by ho to určitě vypilo. No to určitě, no. Tyhle, pojď, ty jen tady. Tak na nic velikám, ale každopádně teďka já musím... Tady někde musí být ta... Tady musí být někde díra, ne? No počkej, to se dá rozstřelit, teďka nevím. Nedá, že jo. Já právě tady musím tady myslím, že tady bylo někde... To ne. Zase do kanalizací a tam bych měl to prohledat. A tam se právě měla nacházet ta kombinace tady k tomu sejfu, že jo. Nebo ne, k sejfu ne, ale prostě tady k tomu... Otevření těch dveří, takže počkej, já musím zjít ještě teda zpět. Vypadá to tak a zdá se tak, že asi jo. Tak a sem jsme, než jo šli jsme sem. Se jsme to vyzbrojíme teda. Tak musím jít ještě víc zpět, protože tady to evidentně nic není, to co potřebuji. Ale. Kam teď jít, dámy a páni, kam teď jít, tyjo, sako, to je zase tadyhle. No to já nic nepotřebuji dělat, že jo, já potřebuju právě tam prokecnout nějakého toho šulina, že jo. Já nevím, ale jo, myslím, že to tak nějak bylo, že jsem prostě musel prokecnout v tom báru někoho, že jo, a mi pak dělal nějaký ten úkol a... Pak bych si mohl si ty dva baklažány. Ale ten tunce jsem dostal. No výborně, tak to je dobrý. Čau kámo. Pojď. Pojď mi doprovázet do báru, třeba mi pomůžeš s konverzací a třeba někoho ukecat. Mohl by si být prospěšný v této situaci, takže pojď. Pojďme. Hlavně teda už nesmíme skočit s ním dolů, protože mu tam zase bude pak na věky věků skoro. A to samozřejmě nechceme, opravdu nechceme. Vypověz, to by... Počkej, nemá náhodou on. Nemá náhodou on tu. Nemá náhodou on, ty jo, to? OK. Asi on nemá. Ne, to jsem musel fakticky sehnat. No jo, ale... Víte jak, jako sehnat je lehký si říct, že jo? Ale kde, když já teďka nemám vlastně kam jít, že jo, nemám jít, skoro. Nemám kam jít prostě, zkrátka, skoro. A zkrátka. Takže fakticky teďka nevím. A teď každopádně uložím a asi to nějak zase zrychlím, nebo... Možná mimo video se sem prostě podívám, vrátím a uvidíme, co a jak. Tak jo. Ještě teda vyzkoušíme, ještě než to tu půjde zabalit, vyzkoušíme jít semhle za tímhle tím týkem, protože tenhle ten mi určitě něco dával, já jsem si tím naprosto jist. Ne, že by ne. Hele, jo, no, výborně, je to tak. Jsme dostali nějakou pohlednici, zdá se. A nebo to je ta to číslo asi. Central Travel by Skintram. No, uvidíme. Každopádně nějaký posun dobrému, k lepšímu, takže dobrý. Pojď.
jantare. Ne jantaři, tak půjdeme sem do dolů. Pojď. Jen pojď, vykrucaj. A já to vemu tady tudy, takhle. Ty teda teďka se taky strach nepůjdeš, jo? I'm sorry. Tak si nechoď. My to bez tebe zvládneme taky. Já se tady ještě napiju, rychle. Tak. Pojď, nám tady, pojď, teď by to mělo jít, že jo, vlastně, tohle bez tak bude fakticky ono, ne? Pojď. No, výborně. Super, tadyhle ten výtah, se to melu. Tadyhle je ten. Tadyhle je ta větrací šachta, do které jsem chtěl přesně jít. A do tady teďka přesně půjdu. Já to tady teďka přesně uložím. Taky přesně tady toho šoura odvolám. A tam za mnou neskáčím, že tam bude nebezpečné. Jako dobrý, jo? No proto. Tak a bacha na ten větrák, Půjdeme si takhle sem to. Počkej, to nepotřebujeme, jo? A tohle už je, jo, výborně. Tak jsi blbej. Počkej, nebo jsem blbej já jsem mu nedal povel, co? Teď mi to trochu vypadlo, dal jsem mu povel, nebo nedal? Já jsem musel pak pojel do toho videa, ale já bych řekl, že jsem mu nic nedával, ne? Takže už teďka pej, počkej, ty jantare. Ježíš. Ach jo, to jsem přesně čekal. A teď už by neměl jít tam, ne? Teď jsem to jasně řekl, co a jak. Jasně jsem mu to tady vysvětlil. Tak, my se teďka pojďme do stok sami. Vlastně ne, to je zase tadyhle. Já se to vůbec nevybavuju už. Nevím, jak je to možné, když tohle jsem přece jenom hrál jakoby nedávno, takže... Jo, až vlastně se můžeme do vyzbrojit, když už jsme tady. Teď něco pozbírat teda, co tady pozbylo, co ještě potřebuji. Což jsem si za tu chvilku dokázal zase ztratit. A ano. Tak, honem, tam nějakýho foresta, nějaký sprintíky, prostě utečme pořádně, rychle, ať to odsejpá, sakru. No máme to celý den, dneska jsme toho moc neudělali úplně. Tak jo kámo, teď už se mnou půjdeš, takže tečko, a jdeme sem to se podívat takhle, hopity hop, skočíš tam nebo jo? Tam skoč, ne? A nebo jsem jantar zase, jasně. Tak. Teď to správně. To je blbec. On skočil dolů. On vážně skočil dolů, to je jantar. To je takový jantar, pane bože, proč mám tak neskupný baklažány. Jantare, pojď se mnou. Ježi, teď je to zase smetry, vole. Počkej, jo, tady no, dobrý. Ach jo, to je baklažán, že? Jo, já se zase nezastavím tadyhle, teda aspoň se dobývavím to zdravíčko poslední teda, než to tady opustím. Ach jo, to je jantar, on prostě spadne, pane bože, já to tam radši uložím. Až to budem načítat, protože takhle už to nechci to fakticky znovu dávat, ach jo. No jo, zase když se daří, tak se daří, no. Takhle ty části budou taky asi trošku nudnější, si myslím. Ostatně dneska taky nemám úplně jako nahrávací náladu, zalo by se říci, ale měl jsem na to dosti chuť si to zase zahrát, protože, jak říkám, nehrál jsem to teďka celkem dost dlouho, díky Plain Arcade, že jo, takže jsem prostě do toho šel takhle, no. Takže takhle a mám tady už neskoč, prosím tě, už neskoč dolů, pojď vždycky sem. Výborně, děkuji ti převladice, tak teďka budem si, že nová mise, ne, už. Nějaká ukázečka bude? Ne, ještě ne. Dobře, nevadí. A tady teďka už tady vylezem a tady už bude to městečko určitě. Tady už bude to městečko, o kterém jsme... Ne, ještě tady budou ty stoky, tady to budou ty baklažáni. Tady bude ještě celkem dosti baklažánů. Myslím, že jenom s páčí dílkama a takhle. Že jako nebudou nějak nebezpečný, ale stejně, radši prostě budu jako vybíjet. Možná radši brokovnicí. Tady bude tady celkem dost, že jo? Tady jsou tím dva. Tohle ty jsi to jinak skočil, chlapče. I bezdomáčí pár. Tohle přebije rychle. Ještě jedno.
Tak, výborně, a další jsem tam slyšel, jen ta ranile vzadu, no. Tak pojď. Pojď, kámo. Vypočte, tady jsou tady, to jsou tady ty antaři už. Tady už máme jaký celkem dosti hlídku. Proč to nechce střílet? Jojo, že jsem byl skrčený, jo, nebo co? Co to mám vůbec, tyjo, na té zbraně, teď jsem ani nevím. Jsem si vždycky myslel, že to je jako nějaký tlumíč, ale on to vůbec netlumí, že jo, to je něco jiného. Tak pojď. Jeudo. Kde je ten další jantár, co tady někde byl? Teď mi chudák, tyjo, chudák, koji tyjo mu ubrali tyjo strašně moc, tou bazukou, on tady další byl s bazukou, no tyjo, ještě jsme ho takhle rychle vypli. Zmetek jeden. Tak jo, to taky bude tyjo celkem náročné ještě. Celkem jo. Celkem i o. Tak máš něco, nemáš, že to si nic nemáš, ty šoure. Ale teď jsem se dotkl touchpadu, mám se ti převelice, promiň, viď, občas se to stane, nebo by se to stávat, já vím, ale do prdele. Je vás tady moc. Je vás tady moc. Jo, tady je to Kingpinovo sídlo, jasný. Je to, že tady vidět, že tady je tolik gorilek, ten nechoď tam, ty blbče, blbej. Ale tam asi půjdem teďka už, no. Aspoň tím dovyzbírám. Tohle to Kingpinovo sídlo, jo, je to tak. Tady už se blížíme k závěru této úžasné gangsterky. Ale ještě ne, ještě zdaleka ne, samozřejmě. Ještě nechci to ukončit takhle rychle. Ještě to tady jde, že musím prohledat pořádně. Řádně a pořádně. Vyzkoušet co a jak. A hlavně zdravíčko potřebuji. Což by mělo být tady v tom, ne? V této bedně? Není. Není, jak to, že ne. Jo, tady je zbrojnice. Výborně, to jsem přesně, ale úplně do puntíčku potřeboval. Prostě se kekla si to vyzbrojit před závěrečným soubojem s panem Kingpinem. Můžeme ho tak nazývat, nevím, jestli se takhle fakt jako nechává nazývat, nebo si tak říká, ale prostě já mu tak říkám, protože to je prostě ten největší šéf. Mě by zajímalo, ale kde je ten Moker, jo? Jen tak pro zajímavost, kde je ten Moker? Mokr? Kde pak se nachází, no? Nevím. A dochází mi místečko. Teď už asi jo, já to tady uložím. Já jsem nechtěl dělat úplně rychlý uložení, ale udělal jsem ho, takže to je jedno. A tím se tady asi teda loučím s vámi. A uvidíme se teda, kdy budeme zabít pana Pinkina, no? Kingpina. Takže doufám, že se líbilo, můžete dát palec nahoru, můžete dát nějaký komentář, můžete dát odebírek, zda jste nedali, můžete se podívat na jiné hry, budete mít to, no a když jdete do seznamu videí, nalezete, že na mém kanálu, tak tam prostě si můžete vybrat cokoliv chcete. Víte to, znáte to, klasika. Čus.